Ahoj děti, jsme na straně označené ř3 a nyní se pustíme do druhého cvičení, které zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se a porovnáme řešení. Dejte se do práce, držím vám palce. Máte hotovo, co jste udělali nejdříve? Přečetli si zadání. Říkej a napiš. Tak to jdeme porovnat. Řekli jste si, že na obrázku je kuře. A postupně jste napsali písmena. K, U, Ž, E. Máte háček? Výborně. Tady je pařes. P a, Ž, E, Z, háček. A tady jste si možná říkali, jestli tam bude S nebo Z, tak jste se podívali do prvního cvičení, kde slovo pařes je napsáno. A mohli jste to obsat. Tak stejně tak křeček. Buď jste to obsali, anebo jste i z hlavy věděli, že postupně následují z písmena K, ř, E, Č, E, K. Dva háčky se slovem keře asi už takové starosti nebyly. K, E, ř, E. Výborně. Porovnáno? Možná, že jste trošku někde něco přiopravili. Nevím, jestli se vám sem vešlo slovo keře. Jestli tady bylo dostatek místa, ale vy jste se s tím vypořádali. Takže fajn, gratulace za to, jak jste zvládli druhé cvičení.